místě se spočtem 179 bodů. Musím říct, že třetí a druhé místo dělí od sebe jeden jediný bod. Třetí místo 179 bodů mají Střípky 1 Moravská Třebová. Střípky 1 Moravská Třebová. Třetí místo v kategorii kadetek. Jeden jediný bod rozhodl o tom, kdo bude na třetím místě a kdo bude na druhém místě. Na druhém místě je tým, který má 180 bodů. A 180 bodů od naší poroty nasbíral tým, který přijel z Brna a říkají si Baby Lassies. Druhé místo, brněnské Baby Lassies. Lassies z Brna, krásné druhé místo, 180 bodů. My gratulujeme a v tuhle chvíli jsou napnuté i ostatní týmy v kategorii kadetek. Jestli náhodou oni se neumístili na krásném prvním místě, které v tuhle chvíli vyhlásím. Na prvním místě s počtem 195 bodů se umístil tým, který se říká Frišťácké mažoretky. Frišťácké mažoretky jsou vítězkami v kategorii kadetek, nazbírali 195 bodů.